Ahojte piloti a pilotky, v dnešním dílu si ukážeme, jak díky AMOLED displeji a antireflexní folii výrazně prodloužit životnost baterie v případě, že k letání používáte mobilní telefon namísto specializovaných zařízení. Tak pojďme na to. Proč zrovna AMOLED nebo jakýkoliv jiný typ OLED displeje? Tyto displeje se vyznačují tím, že pro zobrazení černé nepotřebují absolutně žádné množství energie. A z této vlastnosti budeme těžit v následující konfiguraci. Já osobně zatím stále používám Google Pixel první generace, který je osazen AMOLED displejem a mám na něm nalepenou antireflexní folii. Tu vidíte krásný rozdíl mezi odrazem na kraji, kde folie není, a na zbytku displeje. A teď pojďme na samotnou konfiguraci. Jak vidíte, nastavení si budeme demonstrovat na nejpoužívanější aplikaci XCTrack, která je volně ke stažení v obchodu Play. Jako první půjdeme do nastavení, zobrazení a barevné schéma. Tu přepneme na černé, případně černé s vysokým kontrastem. Můžeme také upravit frekvenci obnovování. Mně osobně vyhovuje výchozí nastavená hodnota. Přepneme zpět kategorie mapy a v případě, že používáme silniční mapu, tak doporučuji mapové téma Tron Render. A jako poslední bod je velmi užitečné v automatických akcích nastavit při startu plné podsvícení a naopak při přistání vrátit podsvícení na normální intenzitu. Díky této automatické akci vám program sám nastaví podsvícení na maximální intenzitu, což vám zajistí velmi dobrou čitelnost i na přímém slunci. A to je prakticky vše. Já osobně jsem si ještě vyladil tloušťku čáry, která se zobrazuje při točení ve stoupáku, ale to už je potom na každém z vás. Pojďme si ukázat, jak to vypadá za letu. Díky tomuto nastavení dojde k výraznému snížení spotřeby baterie. V mém případě to bývá nějakých 10 až 15% baterie za hodinu během letu. To znamená, že v pohodě mi baterka vydrží i bez powerbanky na nějakých 6-8 hodin letu. Tak to je pro dnešek vše. Díky, že jste byli s námi, lítejte bezpečně a budeme se těšit zase příště. Čaute.